Čau, my tě vítáme u toho dobré a dneska tu máme už třetí kolovlok. Yes. Jo, třetí kolovlok. Zbyle dva máte v kartě právě. Tak, a co to užijete? My teda nejedeme už domů, už jsme popojili trochu, protože by bylo zbytečné točit, protože to je úplně skoro tou samou cestou, co jsme... A víte, co je tady zemělé? Jsme na zastávce. Jestli to bude vidět.
je pro toto video všecko. Ujeli jsme 15 km, dejme tomu 16. Ujeli jsme teda, než jsme chtěli původně na video, ale tak máte zajímavou cestu. A ukončíme to tam, kde jsme začali, takže... Takže dejte like. Přesně tak. Samozřejmě nezapomeňte kliknout na to tlačítko odběru. A hned jeho sluneček. Taky můžete jít na náš Instagram, yes. Ano, na náš Disco tady máte. Má to v popisku videa a má to i na takové jaký banner, tak tam jsou také ty dva. Tam máte Instagram i Discord. Všechno prostě. Yes. Tak se mi zpětělám.